Narodilo se vám miminko, anebo na jeho příchod teprve čekáte? Snažíte se dobře vychovat svoje děti, anebo se zatím připravujete na založení rodiny? Každá chvíle má svoje kouzlo, když jste na ní připravená. Nechte se inspirovat světem časopisu Maminka, magazínu pro nejkrásnější období v životě ženy. Maminka. Jedinečný měsíčník o mateřství, dětech, ženské kráse a rodinných vztazích.